Bezpečnostní opatření pro chodce i motoristy a také zlepšení životního prostředí. To bude výsledkem investice, kterou teď realizuje město Olomouc na frekventovaném silničním průtahu. Nacházíme se u křižovatky Velkomoravská a Švajcerová, kde v úseku od ulice Rooseveltova po právě ulici Švajcerová děláme investiční akci výměnu zábradlí ve středním dělícím pásu. Jde o úsek přibližně 600 metrů dlouhý. Frekvence je tady značná, jedna z největších v městě, zhruba kolem 20 tisíc vozidel tady projede v plném provozu. Takže to není jednoduché, museli jsme omezit samozřejmě ten provoz, to znamená, jsou omezeny ty levé pruhy, tak aby tam měli ty pracovníci jakýsi bezpečný odstup od těch projíždějících vozidel. Samozřejmě prosíme všechny občany a zejména řidiče o shovivavost. Opravovat samozřejmě musíme a ty opravy sebou nesou i nějaká nepříjemná omezení, ale samozřejmě odměnou nám za to bude opravené město, opravené silnice, opravené chodníky a tady v tomto případě nové zábradlí. Jeho instalace a s tím spojené dopravní omezení na Velkomoravské potrvá do konce srpna. Náklady činí asi 4 miliony korun. Jde zejména o špatný stav právě toho starého zábradlí, které zde bylo, a pak samozřejmě o zvýšení bezpečnosti, kdy bude zamezeno přebíhání chodců přes tuto rušnou čtyřproudovou komunikaci. Nejde pouze o zamezení přebíhání této rušné komunikace chodců, ale taky samozřejmě o zvýšení bezpečnosti provozu, aby v případě nehody vozidlo nemohlo přejet do protisměru. My jsme využili toho, že je prováděna oprava středového pásu, výměna zábradlí mezi křižovatkami Švajcerova a Rooseveltova s hlavní tepnou Velkomoravská. A využili jsme to k tomu, aby zároveň ten středový pás jsme osázeli novou zelení. Rostliny ve středovém pásu budou až 1 metr vysoké. Vzhledem k tomu, že se jedná o jakýsi zatížený pozemek tím, že ta cesta je zejména v zimě udržovaná těmi slanými postřiky a tak dále, tak bylo nutné vybrat takové rostliny, které jsou schopny odolat tady těm vlivům. Zvolili jsme odolný druh růží v kombinaci s tavolníky. Oba ty druhy jsou i vysoce mrazůvzdorné, to znamená například ty tavolníky vydrží až mráz do minus 29 stupňů Celsia, takže je předpoklad, že ta výsadba bude trvalá a nebude poničena těmito negativními vlivy. Nová zeleně na Velkomoravské bude stát něco přes 2 miliony korun a má přispět i ke zlepšení životního prostředí. Je pravda, že ty tavolníky, některé druhy dokonce mají tu vlastnost, že jsou schopny likvidovat i některé ty benzopyreny a prostě tyhle ty látky, které jsou už to speciálně vyšlechtěné druhy, které jsou právě určené do toho městského prostředí a dokonce mohou přispívat i k té očistě toho prostředí. Nejde přitom jen o samotné vysázení zeleně. Součástí projektu je i následná 5letá údržba. My jsme tam museli ustoupit, tam původní projekt navrhoval zeleň, která byla asi 3x dražší, tak zase až tak jsme nemohli přistupovat k těm městským financím, takže jsme ten projekt upravili a myslíme si, že i tak to bude taková hezká část té komunikace, jakýsi takový uvítací pás pro ty, kteří byť budou to Olomouci jenom projíždět, tak budou možná kvitovat to, že Olomouc je mnohdy spojovaná s tím sloganem Olomouc město květin. Jde o součást dlouhodobého záměru města, jak v rámci možností rozšiřovat zeleň na hlavní městské třídy a dopravní tepny. Velkomoravská se k ním řadí. My jsme už před 2 lety začali s obnovou těch postranních alejí. První etapa byla výměna těch stromů na té jižní části a odstranění už takového nevzhledného keřového patra. V minulém roce jsme vyměnili tu severní část.
No a čekali jsme, až se potkáme tady s tou investiční akcí, kdy bude ten střed uzavřený a kdy budeme moct vyměnit i tu zeleň uprostřed toho, té komunikace. Další výsadby podél komunikací město připravuje, například v ulici Okružní. Tak tam v takovém pásu ve směru od ulice IP Pavlova směrem nahoru, tak tam bude vysazena dvouřada alej lip, krásných 59 stromů. A myslíme si, že minimálně těm obyvatelům z té oblasti, té nové ulice, to bude sloužit opravdu jako příjemné zelené místo.